Evropa má další zajímavý projekt. Město Cheb spouští v rámci přeshraničního projektu Kulturní cesta Fojtů unikátní aplikaci. Ta vám umožní pomocí mobilního telefonu či tabletu cestovat v čase. Díky virtuální realitě si budete moci prohlédnout zaniklé památky nebo hrad v různých obdobích jeho vývoje. To vše přímo v daném místě a v reálném čase. Projděte si interaktivní stezku historickým centrem Chebu.